Slow deep breaths. Your cortisol and adrenaline spiked, but the soft activated your hormone blockers. Nothing happened. You're alive and well. Od vydání dlouho očekávaného a dlouze odkládaného Cyberpunku 2077 od polského studia CD Projekt Red nás dělí už jenom zhruba měsíc a půl. 19. listopadu nebo novembra se nám tahle hra konečně dostane do rukou. A abychom z toho čekání nezblbli, samotní výváři nás každý měsíc zásobují porcemi informací skrze jejich stream Night City Wire. Nedávno jsme se dozvěděli více o samotném městě Night City a došlo i na jednotlivé gengy, zatímco před měsícem jsme dostali bližší pohled na životní cesty, které hra nabídne, i zbraně, jež budeme moci využívat. Pokud ovšem zajdeme ještě do hlubší minulosti, když jsme se dočkali prvního ze zmíněných Night City Wire streamů, tak se nám představila poměrně zajímavá herní mechanika. Ta se v angličtině nazývá Brain Dance, v češtině ji však najdeme pod názvem Psychovize. Ve zkratce jde o technologii v rámci univerza Cyberpunku, která vám, potažmo lidem, kteří se k ní dostanou, dovolí prožít vzpomínky i emoce různých lidí. Ve spolupráci se společností Play vám můžeme přinést exkluzivní český výtah informací právě o psychovizi chystané knihy Svět hry Cyberpunk 2077. Tu si u nás vzala na paškal nakladatelství Crew a Phantom Print, přičemž ji v prodejnách uvidíme už během listopadu. Celá kniha, jak název napovídá, pojednává o detailech samotného univerza této hry a my dostali příležitost se blíže podívat na již zmíněnou psychovizi a podrobnosti o tom, jak tahle technologie zasahuje do širšího života občanů města Night City i světa obecně. Psychovize je na papíře poměrně přímočarou technologií, která má uživatelům dovolit prožít úplně všechno, co prožíval i autor záznamu. To se týká nejen emocí, ale také pocitů, myšlenek, vzpomínek a svalového napětí. Původně však měla psychovize jiné využití, než je běžná rekreace. Jak samotná kniha zmiňuje, psychovize nachází své uplatnění i coby špičková averzivní programovací technika pro odsouzené zločince, vojenský simulátor nebo psychoterapeutický nástroj. Rekreace, potažmo zábavní průmysl, je přesto nejrozšířenějším využitím. I zbytek výtahu, který nám byl nabídnut, nabízí obdobně zajímavé informace, které vám dovolí nahlédnout do světa Cyberpunku. Fascinující je například zmínka o využití psychovizí pro prožití náboženských extází, kdy mimo jiné měly křesťanské sekty reprodukovat muka a ukřižování Ježíše Krista, aby jejich členové mohli prožít Ježíšovo utrpení na vlastní kůži. Psychovizi lze pak prožít i na veřejných prostorách, takzvaných psychovizních arkádách, kde je možné za poplatek využít jakoukoliv nabízenou vzpomínku. V rámci světa hry se také obchoduje s ilegálními hardcore PV. To může být například vzpomínka při přepadení obchodu, což jsme měli možnost konec konců vidět právě v prvním streamu Night City Wire. Co tedy vlastně psychovize znamená v kontextu samotné hry a hratelnosti? Několik těchto vzpomínek budeme moci sami prožít a vidět a následně i editovat, abychom odhalili další podrobnosti ze záznamu a hráli si na detektivy. Vývojáři se již dříve nechali slyšet, že hlavním principem psychovize bude především vyprávění dalších příběhů a rozhodně to tedy působí zajímavě. Pro úplnost tak zmiňujeme, že Cyberpunk 2077 vychází 19.11. pro PC, PS4 a Xbox One a později také na PS5 a Xbox Series X. Kniha Svět hry Cyberpunk 2077 pak vyjde také během listopadu.